tu mám co? 0 jarda 2. Budeš synchron počítat. Ty teďka vem co? Jo. Já. Pošku, chci něco vidět, jo, tady. Skoro jak ti to tam uteklo, ale ty jsi měl naopak, už. Ty se chytil, já jsem si říkal, ale Véna se rozdejchal, ten teďka chytil, ten... Tam to otočil kukovský. No. Nebylo to rychlejší vzít vysavač? Ne, jsou nějaký malý černý tečky. No a tam taky, to říkali taky na tom prostřední, že bylo. Jo. Hm. Já jsem to tam taky stahoval tím. Jako má, kdyby to někdo poházal do ceny? Nevím. Tam na tom to bylo taky na tom prostředí. No jo. Ale tam. Jo, no, jestli se ten vysavač netočí obráceně. Jo.